Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Hostem studia Triko je tento týden Vladimír Železný. Vladimíre, vítej. Dobrý den. Vladimíre, ty jsi býval novinář, pak jsi byl... No to bude dlouhý, to, jestli tohle budeš celý vypočítávat, co jsem všechno byl. Mluvčí české vlády, pak jsi byl v té nejznámější pozici jako generální ředitel. No předtím jsem byl hlavně mluvčí občanského fóra. Taky, no vida. No a pak jsi byl také politik chvilku, byl jsi europoslanec. Co děláš teď nejvíc? Také senátor. Také senátor, no vida. No vidíš, no. Co dělám teď? Sedím u počítače. Převážně. Ne, 20 let života posledního jsem věnoval přípravě knihy, která nedávno vyšla. Má 4 díly, je to megalomanské dílo. Má 12,5 kilo potištěného papíru. Je to vlastně... A obsah? Obsah je ze 70-80% fotografický, je to moje fotografické dílo. Já jsem totiž fotograf. Kromě toho všeho, co jsi říkal, to všechno byly vedlejšáky, abych tak řekl. Jo, protože já jsem byl fotograf, celý život jsem fotil. Kdysi mě fotografie, když mě vyhodili z televize, tak mě fotografie živila jeden čas. A když tě vyhodili z které televize? Z československé televize na začátku 70. let, protože já jsem vysílal proti invazi z ilegálních studií, včetně toho posledního, už opravdu ilegálního, které bylo na Kleti. Takže to tam nešlo přežít, přestože jsem byl nestraník. První letěli straníci, ti to odnesli kuriozně nejvíc, protože byly takzvané prověrky. A pak byly prověrky nestraníku, no a tam už to. Abyste si nemysleli, my si tykáme s Vladimírem teďka, ale to nebylo vždycky, vlastně nedávno jsme si potykali, bylo ano. To na Pražském hradě na Klausových osmdesátinách. Ano. My jsme totiž trošku občas byli proti sobě. Já bych se možná k tomu vrátil, protože ten hlavní moment, proč jsem si říkal, já pozvu toho Vladimíra do studia Triko, bylo, že jsem si říkal, že 4. února a Nova měla 30 let od svého vzniku a přece s tou dobou máš něco společného. Drobně, drobně. Vladimíre, udělal by si něco jinak s tím, co všechno víš, co se odehrálo? Udělal by si tenkrát něco jinak před těmi 30 lety? Před 30 lety ne. Před 30 lety určitě ne. Bylo zapotřebí napsat projekt, který byl realistický. A byl reálný. A ukázalo se, že byl reálný a že byl realistický. Nebyl to feničovský projekt plný liberálních ideí a dokumentárních filmů. Nebyl to projekt na Primu, která v tu dobu jako premiéra vysílala balet a chtěla na tom vydělat. Bylo to nelítostný projekt, který bylo ale zapotřebí zabalit ten nelítostný charakter do jakési obálky, která byla zkousnutelná pro... Však ty je znáš všechny, co rozhodovali. Pro ty, kteří nezažili, neměli žádnou televizní zkušenost jinou, než tu, kterou viděli, když si večer zapli televizor. A to bylo zničující. Takže asi bych neudělal nic jinak. Udělal bych jinak to, že bych nepovolal hloupě, jsme tehdy byli okouzleni Amerikou, podnikáním, velkými podnikateli, miliardáři. Velmi rychle jsme z toho vystřízlivěli, aby bylo jasno. Novu neprofinancoval Lodr, Novu profinancovala Česká spořitelna, která v plném rozsahu platila úplně všechno. A my jsme to v plném rozsahu zaplatili z peněz, které jsme my vydělali. Já ti do toho skočím. Takže to bych udělal jinak. Už bych nehledal bych asi velký štít, abych tak řekl, který se ukázal jako profesionálně neschopný. Vždyť oni o televizi věděli 100x, 1000x méně než my. Říká se, že televizní podnikání běh na dlouhou trať.
Fenomén Nova ovšem byl profitabilní za jak dlouho? 7 měsíců. Byli jsme break even po 7 měsících. Ty jsi na to už narazil. V tom základu té Novy byl ovšem skrytý takový ďáblík, ta rozdvojená struktura. A to vlastně, nevím, jestli to vědí, předmětem těch našich sporů tehdy v těch 90. letech byl právě ta organizační struktura Novy, že byl držitel licence, to si byl zjednodušeně ty, a pak byla ta servisní organizace. Ale z hlediska našich zákonů televizí byla ta licencovaná společnost. A tenhle ten systém fungoval za sluníčka. Když se ty zájmy začaly rozcházet, tak už to nefungovalo. Je to tak důležité dneska? Já si myslím, že Nova byla novou pořád. A to, že tam byla servisní organizace, to bylo něco, co vycházelo z elementární nutnosti. My jsme neměli jediného zaměstnance, jediného profesionála, neměli jsme dům, neměli jsme jedinou kameru, neměli jsme techniku, neměli jsme nic, měli jsme jenom licenci, ten kousek papíru, který jsme dostali. A na konci toho papíru byla napsaná taková zničující věta. Jestliže tato licence je platná, pokud držitel licence zahájí plné celoplošné vysílání podle tohohle projektu do 1 roku. Takže my, kdybychom měli vyjednávat všechny administrativní úkony, včetně stavebního povolení, památkáře, nákup techniky, tohle všechno, kdybychom měli objednávat v obálce administrativního uspořádání licencované společnosti, tak se zblázníme. Vždyť každý třetí týden se objevil titulek. Opět Rada pro rozhlasové a televizní vysílání hodlá odebrat licenci. To nešlo. Všechny tyhle úkony, veškerý provoz bylo třeba odsunout. To ještě byla ta Korteho rada, tam jsem ještě nebyl. Jasně, dobře, ať byla jakákoliv rada prostě, ale ty titulky si pamatuješ. Jo, to se nedalo. Tam by se nedalo vlastně, protože celá řada těch úkonů by zakládala nutnost oslovovat radu, bavit se s ní o tom či onom, zda je to v souladu, není to v souladu s projektem, a těch nepřátel bylo příliš mnoho. A tak nezbylo nic jiného než tahle duální struktura. Ona byla účelná. Byla účelná do okamžiku samozřejmě, dokud se majitel té servisní části neprohlásil za držitele licence. No, to byl celý ten problém, protože on lhal svým akcionářům a řekl jim, že má televizi. On ji neměl. To mě nahráváš, protože česká média ovšem celý ten příběh přehrála tak, jakože zlý železný tomu hodnému Američanu vzal televizi Nova. Ukradl jeho televizi, jenomže realita... On ji nikdy neměl. Realita byla taková, že televize patřila železnému, ten si na to najímal něco a ten, kdo chtěl něco ukrást, byl ten Američan, protože on chtěl ukrást tu tvoji licenci. On musel, protože nad ním visel meč nelítostných amerických zákonů o reportování reálného stavu podnikání. A on všem rozhlásil, že buduje televize po východní a střední Evropě a že televizi teda tu základní, Novu, tu nejúspěšnější, má. Ale on neměl, on jenom poskytoval servis té televizi. To byl celý problém. A to, že se česká žurnalistika a česká politika a také po hříchu česká justice postavili na stranu někoho, kdo nedržel licenci, tak to skončilo jako skončilo. Takže ptáš-li se mě, jestli bych udělal na začátku něco jinak, tak už bych nepřizval miliardáře, neúplně schopného a který nevěděl o televizi vůbec nic. A když by ses mě zeptal, co bych později udělal jinak,
že bych to tomu loudrovi dal. No, to předbíháme. Když jsi narazil na ty politiky, tak já občas vyprávím takovou smutnou anekdotu, jaký je rozdíl mezi americkým a českým politikem, a odpovídám, že žádný, protože oba hájí americké obchodní zájmy. Tak to bylo, ano. Historicky padla věta, usoudíme vás. Ty jsi na tu naši českou justici taky. Kolik těch soudních sporů a arbitráží jako jsi měl ty? Asi sedm. Tu amsterdamskou arbitráž? Tu jsme vyhráli. Tu jste vyhráli. Tu jsme vyhráli suverénně. Ta byla o tom meritu věci, jestli si jim uškodil. O stejném meritu věci, úplně se stejnými slovy, jsme prohráli tu druhou londýnskou, protože dvě soudružky, obě z Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, jedna členka a druhá vysoká úřednice, tam prohlásili, že na jakémsi tajném zasedání, které se nekonalo, protože mimochodem, protože většina členů byla v zahraničí v tu dobu, jak se potom ukázalo, že na jakémsi tajném zasedání přišel Železný a z ničeho nic té radě řekl, já jsem se rozhodl, že budu poškozovat obchodní zájmy Ronalda Lodra. To už jsem byl. No, prostě nesmysl. No, pardon, jo, ale to byla stockholmská arbitráž. Ne, stockholmská, dobře, fajn. Ne, ano, abych správně. Já už. Ne, ale to byla arbitráž, do které byla zatažená Česká republika. Já se ptám na ty tvé soudní spory. Takže amsterdamská arbitráž, tu jsi vyhrál, ano. Ta konstatovala, že jsi nic neprovedl. Ano. A že všechno bylo v pořádku. A oni tě přesto chtěli usoudit. Jak ty soudy dopadly? Říkal jsi, bylo 6, 7? Hele, dopadly tak, že jsem nešel do vězení. To je úspěch. To je úspěch na já to, že... Já mám pocit, že jsi prohrál jenom jeden. Prohrál jsem jeden, byl jsem podmínečně odsouzen za dovoz obrazů, za to, že jsem stahoval obrazy, které se rozutíkaly kulturní hodnoty. Za to jsi měl dostat vyznamenání od ministra kultury. Ale... Ne, tehdy řekli, že jsem nezaplatil clo. Během soudu se rozhodlo, nebo se zjistilo, že žádné clo nesmí být. Na obrazy, na dovozy. Do dneška nesmí být. Protože my jsme signatáři mezinárodní úmluvy. Za co tu podmínku teda dostal? Dostal jsem ji za to, že jsem nezaplatil jakýsi poplatek, který v tu dobu ale neexistoval a který rychle vytvořili. Mimochodem, tu částku jsem stejně zaplatil, jako jo. Ale prostě ten poplatek dodnes není definovaný. Co to je za poplatek za dovoz? Protože obraz se dováží a nesmí být proclen, když se dováží k nám. Ano. Takže nikdo neví, jak ten poplatek nazvat. Tehdy prostě si vymyslel ministerstvo financí pro tento účel, že to se táhlo ten spor asi 2,5 roku a oni vytvořili poplatek, který já jsem retrográdně, zpětně, kdysi nezaplatil, ale on v tu dobu neexistoval. Ale dobře, fajn, poškodili mě, celý princip byl také v tom, že podívejte se na to podivné politické zvíře, které se tváří jako komentátor, volejte řediteli, který vykládá lidem o tom, co je to zisk, co je to demokracie, jak bychom se měli chovat, který je neobyčejně populární, který v okamžiku, kdy proti němu Česká televize nasadí detektivku, tak ji smázne naprosto suverénně, a který je vlastně prvním, dnes bychom řekli, youtuberem, nebo influencerem, vlivákem, já bych to přeložil, vlivák, jo. Takže jsem byl první vlastně youtuber, my jsme rychle pochopili, že vlastně vývoj směřuje k online kontaktním pořadům. Jo. To je to, co dnes ovládá celý internet, tehdy nebyly sociální sítě. Jsme to imitovali. Ale bylo to a fungovalo to. Fungovalo to jako dnes. Takže tebe chtěli usoudit, nakonec teda... Protože co kdyby kandidoval na, nedej bože, já nevím, nechci říct prezidenta zrovna rovnou, ale co kdyby si založil politickou stranu a co kdyby, no to by byl... Takže to sjednocení vlastně proti bylo naprosto přirozené. To bylo přirozené souručenství, politiků, kteří se obávali konkurenta, obchodu, vlastně, který byl dobře zaplacen, a žurnalistů, kteří si vyinkasovali
obrovské peníze. Ono to není nic nového, usoudíme vás. Vidíme to u nás, Babiše tahají už 10 let, vidíme to v Americe. Podívejte, Salvini v Itálii, je to Trump v Americe, je to pořád o jednom, jo? Je to nástroj. Le Penovou taky tahají. Kohokoliv, vždycky to tak bude. Jo? Jakmile někdo vystrčí růžky nebo se jeví jako potenciální nebezpečí, no, tak se sáhne k tomuhle nástroji. Nás kvůli této kauze v roce 2003 odvolali a my jsme Jak dlouho jste se soudili? No? 20 let. Napsal jsem o tom knížku. Já vím. Reportáž psaná po popravě. Ano. Ty jsi Četl byl jsem. Jednou ze sudíček nebo z kmotrů. Ano. Spolu s panem profesorem Gerlochem, který nás 20 let zastupoval. 20 let. Takhle funguje naše justice. Ale nejenom naše. Ne, byla to katastrofa naprostá a až po ústavní soud katastrofa. Tak. Pojďme udělat otočku, nechme televizi televizí. Ty jsi hovořil o politické straně, nakonec si taky jednu založil a byl si tím senátorem a posléze si byl také europoslancem. Ano. Teď se opět chystají volby do Evropského parlamentu. Co ty si myslíš o evropské myšlence, o myšlence Evropské unie, o Evropském parlamentu? No, zaprvé Evropský parlament je zbytečná instituce. Ale když je, tak je to nástroj. On leží. A potenciálně je to něco, co kdyby se podařilo ovládnout, tak je schopen vlastně zatočit velmi nelítostně s něčím, co se cítí být totálně bezpečné. Teď je taková malá šance, že ty euroskeptické... Je zatím malá, já to sleduji, Lepénová už vede, Lepénová vede suverénně. AFD, Petr Bystroň tady byl nedávno na tomhle křesle. Já si myslím, že to zase Evropská unie zvládne nějakým způsobem. Vždyť je to agentura, která vlastně se jenom učí přežívat. Učí se vlastně, jak dokázat svoji potřebnost. Abych tak řekl, ona není úplně tak potřebná. Evropská unie dostala dva obrovské dárky v poslední době. To byl covid. A to je Ukrajina. Já bych ještě přidal Green Deal. Green Deal si vymysleli oni, jako to je nástroj, který je jejich. Jasně. Tohle jim spadlo, tak říkají, do klína. Možnost ovládnout vlastně každodenní život lidí za covidu. Konečně ta nařízení, která vymýšlí ten obrovský dům, oni je nevymýšlejí, to vymýšlí Soros. To vymýšlí obrovský systém nadací politických, který sídlí v Bruselu a oni jsou Evropská unie. Ti komisaři a tahle, ti už to dostávají hotové vlastně v tomhle tom. A za druhé Ukrajina, protože Ukrajina de facto dokázala jednu věc. Já podporuji Ukrajinu. Velmi vnitřně. My jsme to zažili v 68. Já jsem proti tomu vystupoval, já jsem vysílal proti invazi, takže vím, co to je. Lidé jako já jsme dnes uměle rozpolceni. Pro nás bylo, já bych teď řekl ošklivým politickým termínem, politická karta tajná. Rusko. Protože kdykoliv se mohlo udělat to, že se řeklo, podívejte, my ale chceme spolupracovat také s Ruskem, a byla to jakási tichá, trošku nepříliš účinná, ale přece jenom protihra proti tomu, co já považuji za něco, co nám zmasakrovalo podstatný díl života. Mě ho zmasakrovali komunisté, a pak byl kousíček devadesátky, prapodivné období naděje, nádechu, já nevím čeho všeho, a pak ta ťavka strašlivá, protože nám to zmasakrovali znova. Dnes je to svět pro
Dnes je to svět víc pro bílé medvědy a transgendry, než pro lidi. Lidi jsou navíc, my jsme tu navíc, naše životy jsou tu navíc. Ukazuje se, že ty regulace neustále, které ta Evropská unie je musí plodit, ona jinak nemá co dělat, ona nic nevyrábí. My vyrábíme, Němci vyrábějí, Italové vyrábějí, Finové vyrábějí. Evropská unie nic neplodí, kromě regulací. Ona musí prokázat, že ty regulace jsou k něčemu. A tak otravuje zemědělce. A naši žurnalisté a naše vláda říká, ale to je ruská karta. Jsme zase obloukem, přesně obloukem, tam, kde jsme, kuriozně to říká vláda ODS. No, ty jsi jako, také zemědělec, co by vinař. Já jsem také vinař a vím, že to je něco příšerného, co od stolu vlastně, jak masakrují. My už nejsme dávno, už nejsme soběstační v jídle. Jakmile v potravinách přestane být některá země soběstačná, je opravdu zranitelná naprosto strašlivě. Ale takhle, my jsme teď rozpolceni vůči Ukrajině, protože ti, co jsou proti Evropské unii, tak vlastně, protože přicházejí o ruskou protihru, tak se vlastně přiklánějí k Rusku a říkají, ale to je jinak a je to trošičku jinak. Ono to není moc jinak. To Rusko je pořád stejné, jako bylo v 68. A ti vojáci jsou úplně stejní a to, že vlastně vpadli až do Kyjeva, k nám vpadli do Prahy, je to stejné. Ale protože tam to byla protihra a protože Ukrajina je najednou největším přítelem Evropská unie, největším přítelem Ukrajiny, náhle prostě objala v tom, tak kdo je přítel mého přítele, nebo kdo je nepřítel mého nepřítele, se to takhle rozlomilo prapodivně. Je to nešťastná situace. Já tady už 2 roky říkám, že největší problém je v tom, že to nezačalo 24. února roku 2022, ale že to je nejrůznější kauzality, které trvají už 20 let. Od Majdanu to trvá a tak dále a tak dále. Já na to mám možná malinko jiný názor, na tohleto. Jo. Já mám názor jiný i... Já si myslím, že chybou západního světa bylo, že jak reagoval na Krym, nikoli na vpád až do Kyjeva. Protože Krym byl obchod, který byl Ukrajině vnucen. Vzali Rostovskou oblast, tu dali Rusku a dali nějaký Krym, který v tu dobu Chruščev považoval za něco úplně nezajímavého, tak to přicvakneme k Ukrajině. Vyměníme. Teď Ukrajina byla členem Organizace spojených národů, paralelně se Sovětským svazem. O čem dneska mluvíme? Jo, Ukrajina tady byla. A teď jako zase, stejně jako ty hledáš nějaké kroky, které by pomohly Trikoloře nebo Okamurovi zdůvodnit, proč vlastně to Rusko, proč je třeba na to nahlížet trošičku jinak, nebo dokonce hodně jinak. No tak dobře, tak pojďme do Kyjevské Rusy. Jo, a jsme zase, ale úplně v opačném gardu. Jo? Teď mimochodem se mi moc líbila ta mapa, nevím, jestli jsi ji viděl, kterou nechal namalovat ministerský předseda Mongolska. Neviděl jsi? Ne, to si... To, Mongolská říše a Moskva jako malinkaté území ovládané obrovskou mongolskou říší kolem. Jo? Ale kdybychom se podívali víc doleva, tak tam vidíme Kyjevskou Rus. Pozor. Jako jo. Takže ono to je v těch kapitolách historických asi vždycky trošičku jinak. Jo. Já bohužel chápu postoje vlastně vůči ukrajinskému konfliktu, které se objevují v okolí Trumpa, které se objevují tady u nás i u vás vlastně. Nesouhlasím s nimi, ale chápu jejich důvody. Zkusme si modelovat teď situaci, že neexistuje Evropská unie. A my máme zkušenost roku 68 a nastane Ukrajina.
tak asi ty postoje budou přece jenom malinko modifikované jinak, budou ve prospěch Ukrajiny. Ono to má ještě jeden důvod. Pokud připustíme, že mohou mít pravdu také Rusové, pak současně říkáme, že Sudety nám nepatří. To je totéž. A zase obloukem někam úplně jinam a k tomu jako zločinný krok Severoatlantického paktu, který bombarduje Bělehrad z důvodu Kosova. Tak jako buď platí Kosovo, nebo platí Ukrajina, nemůže být oboje. No, a to jsou ty, to je to, kde my jsme teďko rozdíraní takhle a kde se třeba i, když hovoříme, a když já hovořím s panem profesorem Klausem, nebo s tebou, nebo s kýmkoliv jiným, tak se neshodneme. Ale pojďme se zkusit podívat na tohle pole, jaké jsou důvody toho rozlomení najednou. Mně se na tom nejvíc líbí to, že si tady o tom povídáme, můžeme mít trošku jiné názory na cokoliv, ale já postrádám, že takováto debata se nevede v těch našich médiích hlavního proudu, že tam nezaznívají různé názory, protože jenom v té diskusi se přece ten názor může tříbit. A demokracie je soutěž myšlenek, ideí, pak se hlasuje, no a kdo prohraje, tak respektuje, a má za 2, za 4 roky příležitost být úspěšnější. Já si totiž myslím, že pokud nebudeme krátkozrací a budeme přemýšlet s přesahem, který už mě nebude dán, mě bude za rok 80, jo, takže už mi opravdu ten čas odtikává velmi rychle. Ale řekněme, podíváme-li se na situaci po 15 let dopředu, řekněme 20 let dopředu, představme si, že Ukrajina přežila, že ji Rusko nepohltilo. Není to úplně příjemný pocit mít Rusko blízko. Opravdu ne. Já nevím, kolik ti bylo v 68. 10. Takže tam chybí ta gnoze, tam chybí tahle zkušenost. A mně zase chybí, ale známý, zkušenost generace další, který byl Mnichov, Sudety, tohle to všechno, to je pořád jedna hra, pořád dokolečka. Za 20 let přežije-li Ukrajina a bude v tu dobu členem Evropské unie, to bude náš velký spojenec. Jejich počet poslanců v Evropském parlamentu a oni velmi rychle pochopí, co to bylo za hru ze strany Evropské unie, Bruselu a úředníků. A budou toho mít dost, mají válečnou zkušenost. A to je zkušenost, která je krutě reálná. Jsou to bomby, jsou to mrtví děti. Je to prostě něco, je to válka, je to to, že přijdu o svého nejbližšího. A najednou tahle ta zkušenost proti těm nadacím Sorošovým a těmhle všem, co se dějí v teple v Bruselu a vymýšlí pro českého zemědělce, jak se má chovat a kdy má postřikovat něco. Jo, tak oni to velmi rychle pochopí. To bude náš spojenec. To bude spojenec euroskeptiků. Vladimíre, jsem rád, že jsi tu byl. Děkuju. Přátelé, naším hostem byl tento týden Vladimír Železný.